Já děkuji panu Skalickému. Já jsem možná neřekl, že pan Skalický je členem republikového výboru svobodných. A teď se dostáváme v naší besedě do druhé části, tedy do části, kdy publikum může klást otázky a protože je tady sám pan Skalický, tak především pan Skalický bude odpovídat. Budeme v tom pokračovat, dokud se bude dařit držet tu diskuzi v nějakých mezích, ve chvíli, kdy se už tady vytvoří nějaké diskuzní kroužky, tak tu diskuzi asi přestaneme jako vždycky redigovat. Tak já si vezmu kameru. Vy jste mluvil o těch parkovištích, které provozují soukromé firmy. Jak to přijde, že soukromá firma na veřejné komunikaci, která je teda státní nebo obecní, funguje, to mají pronajatý nějakým způsobem? Je to smluvní vztah. Smluvní vztah mezi obcí a tím výběrčím těch poplatků. Takže buď je to nájem místa, anebo je to smlouva o správě toho poplatku. Třeba v Praze jsou to tuším asi tři různé firmy. No hlavně je to ta, jak se jmenuje, Vinci. Já ty smlouvu s těma anglickýma částma. Aspoň je to tak. Ty instalují ty parkovací automaty, ty jednoduchý bandity, který vybírají, kam se házejí ty penízky, ty je nějakým způsobem spravují a samozřejmě obec toho něco málo dostává. Ale ten obecní policie, ten obecní strážník pochopitelně dbá na plnění toho obchodního vztahu mezi tím výběrčím a tím řidičem. Dobře, ta komunikace byla původně určená pro dopravu a oni tam seberou třeba jízdní průh a udělají tam hlídaný parkoviště. Ví se, že to je neobsazený, protože tam nikdo neparkuje zaplacený. Zákon umožnil právě tohleto vybírání, to zákon zase z první poloviny 90. let, který umožnil de facto spoplatňovat vjezd do určitých částí obce a spoplatňovat určitých částí obce parkování. Bohužel to tam není zákonem, bylo to odůvodňované tím, že je potřeba parkování regulovat, aby provoz určitých částí obcí regulovat, aby nedošlo k zácpám, aby bylo kde zaparkovat a tak dále, že to mělo být regulační význam, ale samozřejmě ten význam, který zatím je, je jednoznačně prostě loupežný, to znamená prostě obrat toho, kdo tam leze. Petr Max se hlásí. Myslím, že je skoro dobře, že nepřišel defense, protože vám nechal celou tu hodinu a věřím, že budeme mít defense příště. Já v podstatě, mě to naplně hrdostí, že máme kandidáta na ministra vnitra nebo na nějakou takovou podobnou funkci. A jsem zvědavý na to, co řekne pan Zavadil jako zkušený zastupitel, který využívá příjmy ze své obecní policie, tomu, co říká pan Jedlička. Můj dojem je, že to, že obec vybírá parkovní na svém pozemku, že je spíš rozumný, je to dodatečný příjem do obce a člověk má kde zaparkovat, jsou ty automaty stanoveny rozumně. Ale spíš vidím problém to, co říkal pan Skalický, že je zneužívána městská policie na to, aby vybrala peníze. To je jako kdyby tady stál z daňových poplatníků strážník a kontroloval, jestli náhodou někdo bezplacení. To je prostě úplně to stejné. Takže děkuji za tu přednášku a jsem zvědavý na tu diskuzi. A nepřímo tím to vyzývám pana Zavadila, aby se někdy během průběhu přihlásil. Já se hlásím teď. Chtěl jsem se přihlásit později, ale na výzvu pana Macha. Tak učím. Nyní. Rád bych vás seznámil zase se svými zkušenostmi, jak už bylo řečeno, jsem druhým rokem zastupitelem v obci, která leží nedaleko Prahy, má 1600 obyvatel a provozujeme obecní policii. Musím ale říct, že neděláme to rádi. Děláme to, ne, opravdu. Ono je s tím dost starostí, dost nepříjemností, ale jsme k tomu nuceni jednou jedinou věcí. Nefunkčností policie České republiky. Protože, nevím, jestli jste všichni z Prahy, situace v Praze je trošku jiná než situace na venkově. A střední Čechy opravdu jsou venkov, je to zvláštní, ale 4 km za hranicí Prahy je bezpečnostní situace poměrně jiná než v Praze.
Na venkově se krade, řekl bych, daleko víc než v Praze, protože uvedu náš případ, obec Měšice má nejbližší služebnu státní policie ve městě Odolená voda. Takže jestliže si víte, kde jsou Měšice, to je kousek od Lípeznic a víte, kde je Odolená voda, tak to je asi 10-12 kilometrů. Představa, že zavolám policii České republiky k nějakému akutnímu případu a ona přijede za 15 minut, je sci-fi. Když, tak za půl hodiny, a to mám velký štěstí, že jsou autem někde kolem, a když jsou někde na druhém konci, tak je taková hodinka, čili je to absolutně k ničemu. Abych se vrátil k fungování obecní policie. Obecní policie v obci Měšice se odlišuje jedním výrazným prvkem od toho, co tady říkal pan Skalický. Velice výrazným prvkem. Ona si na sebe 100% vydělá. Jo. Kdyby si nevydělala, tak v zastupitelstvu vládne jednomyslný názor. Zrušíme. Ač je nám to líto, obec nechce doplácet na obecní policii. Tudíž obecní policie, která se stává ze tří strážníků, musí konat tak, aby si vydělala. Ale zase, nepředstavujte si, že to jsou nějací loupežníci. Všechny pokuty, které vyberou, jsou na základě nějakého zákona, nějakých paragrafů, nějakých odstavců. A vůbec není třeba, a mám tu zkušenost, si vymýšlet na občany, na řidiče nějakou šikanu. Asi tři čtvrtě, je logické, že tři čtvrtě vybraných pokut spočívá samozřejmě v pokutování řidičů. Ale proč tomu tak je? Protože tito řidiči naprosto totálně kašlou na elementární pravidla. V obci, v úseku, kde je 40, jedou 90. Ačkoliv jsou tam tři přechody pro chodce, frekventovaný. Naprosto průměrná rychlost, kterou se tam pohybují, je 67 km v hodině v obci, kde se má jet na úseku 40. Není problém, loni sem chodím často kolem místa, kde občas se měří motocyklista, místo 40, 92. Co říct k takovým lidem? Jo. Není vůbec žádný problém, není třeba nikoho šikanovat. Stačí teďka už, teď tam sice ty tlačky nejsou, ale měřilo se, úseky byly označeny velkými tabulemi. Teď tady se měří. Přesto řidiči místo 40 jezdili 60-70 km v obci. To ne, že by to byl nějaký extravilán, ale tam byla zastavěná část obce. Jo? Takže to třeba výběru pokud od řidičů. Pak samozřejmě je to běžná činnost, jako neoprávněný zápory a podobné věci. Chci jenom uvést porovnání s obcí, která leží vedle nás. Je to obec Lípeznice. Ta má něco přes 2000 obyvatel, je trošku větší, poněvadž je větší, je známější, má v současnosti velmi známého starostu, pana Kupku, bývalého mluvčího předsedy vlády, tak musí mít i větší obecní policii. Takže v současné době už nemá tři strážníky, ale čtyři nebo asi pět. Ale výkon její služby je diametrálně odlišný od výkonu služby obecní policie v Měšicích. Ty náklady, to jsem neřekl, náklady a výnosy policie v Měšicích činí 4 miliony korun ročně. Ty se rovnají, musí se rovnat. Pokud se nebudou rovnat, žádná policie nebude. To bylo, to všichni strážníci vědí. V Lípeznicích
Předpokládejme, že ty náklady na 4 strážníky budou přibližně stejně veliký, ovšem výběr pokut je řádově desetinový. Zatímco u nás vybereme na pokutách 4 miliony, v Líbeznicích vyberou 400 tisíc. Což skutečně koresponduje s tím, co tady pan Skalický říkal, nějakých, tady to činí 10%, ale v průměru 6-8%. Jo. To znamená, že ta obec Líbeznice dlouhodobě obrovské částky ročně platí za obecní policii, která prakticky nekoná. Ten rozdíl je naprosto viditelný, zatímco naše policie měří, tak Líbeznická policie stojí a kouká. Ti strážníci jsou placeni za polovinu pracovní doby za to, že zevlujou na hezkým počasí a koukají se po ženských a po autech. Takže to je výkon jejich služby. Co ještě k tomu dodat? Znovu opakuju, proč máme obecní policii? Opravdu je to, supluje to nedostatky policie České republiky. Jsem všemi deseti proto se naší obecní policie zbavit. Dělá nám to jenom problémy, starosti, ale musí se to být nějaká náhrada. Jestliže za to žádná náhrada nebude, jestliže stav v policii České republiky bude takový, jaký je, že když přijdete do odolené vody, tak když se tam konečně propracujete přes ty mříže na služebnu, no tak na služebně ty policisté jsou, ale oni z ní ty paty vůbec nevytáhnou. Venku krouží dvě hlídky po dvou lidech ve dvou autech a na služebně policie České republiky sedí 6 lidí, ale ty ven nejdou, jo? Ty prostě jsou na to, aby tam 24 hodin seděli a co si ťukali na psacích strojích, které jsou 30 let starý. Takže pokud se toto nezmění, jak tady pan Skalický říkal, vyhnat ty policisty ze služeben, aby byli skutečně v terénu, tak budeme nuceni tu policii obecní provozovat, protože ona opravdu má vliv na zvýšení bezpečnosti, nejenom teda pocitu bezpečnosti, ale skutečné bezpečnosti v obci. Dá se to jednoduše srovnat s tím, že doposud na našich 8 přechodech nikdo nikoho nezabil. Počet vloupání do aut, počet vloupání do domu se udržuje na stabilní úrovni. A takže z tohle toho pohledu, ačkoliv svobodný, ačkoliv plně podporuju zrušení obecní policie, musím za současného stavu státní policie prostě souhlasit s tím, že jako obec policii budeme provozovat. Pokud se něco změní, ale moc to nedoufám, tak jsem připraven okamžitě naší policii změnit. Děkuji za pozornost. Já můžu dotaz? Ano. Já jsem sice váš stranický kolega, ale mám jenom, budu trošku oponovat, jestli můžu. Chápu to správně, že vaše 3 zaměstnance teda platí řidiči de facto z těch přestupů. Přesně tak. To znamená, že oni jsou taky motivovaní ty pokuty vybrát, jinak by neměli práci. Přesně tak. Takže de facto nejsou nestraný, to je číslo jedna. Takhle, motivovaní. Oni nedostávají prémie, no, oni dostávají plat. Ale když si nevydělají na svůj plat, tak prostě je propustíte, že jsou motivovaní, aby vlastně měli nějakou práci. Přesně tak. A větší číslo dva, když někoho změříte, prostě, tak přece tu bezpečnost nějak nezvýšíte. On de facto jede rychle, poruší nějaký bezpečnostní pravidla, ohrozil ty lidi kolem, ale naopak je změříte na tom pokutu, takže ta bezpečnost se nějak nezvyšuje. Nebo by třeba lepší ty lidi propustit a dát tam třeba semafor s tlačítkem? Samozřejmě, semafor, o tom taky uvažujeme, ale protože tam máme nebezpečnou křižovatku, ale pořizovací náklady semaforu na křižovatku, to je tak mezi 2-4 miliony. Půlroční rozpočet vašeho městského. Pak jsou provozní náklady, ty jsou v řádově několika stech tisících ročně a řešíme tím jednu křižovatku. Řešíme tím dva přechody. Těch přechodů máme v obci 8. Všechny musí být
byli jsme nuceni je tam zbudovat zase náklady osvětlení. Přecházet přes silnici v obci, která leží 3 km za hranicí Prahy, v posledních 20 letech se změnila z bezvýznamné obce ze 400 obyvateli na obec, která má 4x tolik obyvatel nahlášených a ještě dalších 400 nepřihlášených. S obrovským tranzitem za směrem Prahu přejít ulici u nás, to je asi stejně, jako chcete přecházet magistrálu v Holešovicích. Samozřejmě můžu jako polemizovat s tím, co říkáte, že změříme, nezvýší se bezpečnost. Já se domnívám, že trošičku aspoň řidič, který 4x do roka dostane pokutu 2000 korun, přeci jenom pojede aspoň 4x jede rychleji, 4x ho chytíme, ale aspoň 8x další pojede trošičku pomalejc. Bylo to takových 100 metrů před koncem obce na výjezdu z obce. Takže jako nezlobte se na mě, je to vlast. To je vlast. Čili v okamžiku, kdyby se věnovaly ty prostředky na užitečné využití. Ty prostředky nebyly. Tam žádný prostředky nebudou. Když zrušíme u nás obecní policii, tak přínos pro obec je nula finanční. Jo, to se přijme a... Ale takhle to zaplatí stejně někdo jiný než ta obec, že? A pak jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Vy jste říkal, že za dobu, co měříte rychlost na přechodech, které tam jaksi ve vaší obci jsou, tak nedošlo k usmrcení jediného chodce. Předtím ano? To nevím. Jako já v okamžiku, kdybych obhajoval takovou věc jako městskou policii, nepoužíval bych obraty trošičku. Já bych trošičku jenom řekl vystoupení pana kolegy, kterého se samozřejmě velice vážím, ale řekl tady přesně to, co se stát nesmí. Policie nikdy nemůže být motivována, aby na sebe si vydělala. To je naprosto nepřípustný v každém normálním státě. Policie musí řešit, co je nebezpečný, musí řešit to, co společnost nějakým způsobem obtěžuje, to znamená trestnou činnost, ale nemůže nikdy na sebe vydělávat. Jakmile motivuju policii, aby na sebe vydělávala, stává se z toho zrůdnost. Není to možný, opravdu to takhle nejde v normální zemi, aby policie víceméně byla samofinancována s tím, že si na sebe vydělá. Je to samozřejmě ne, že to je nestranný, ale potom se samozřejmě já se budu ptát, jestliže ti vaši kolegové měří, nebo ti vaši zaměstnanci měří, je to skutečně, jak říkal pan kolega, že to je v místě pasti na řidiče, nikoli v místě, kde se zvyšuje bezpečnost? Je to samozřejmě, jak vy dobře víte, je to v místech, které určí policie České republiky. Na váš návrh. A jasně, ale potom samozřejmě se budu ptát, jakou dobu tam měříte? To znamená, měříte tam taky ve 3 ráno? Jo? Jistě, to znamená, kdy je absolutně vyloučený, že tam kdokoliv bude, tak vy tam chytáte lidi a kasírujete, abyste si na sebe viděli. To znamená, vám nejde o bezpečnost, vám jde o výdělek a kašlete na účel policie jako takový, ať už obecní nebo státní. Měří se 24 hodin, samozřejmě, že nejvíc se vybere v sobotách, nedělích, kdy ještě můžu dodat, co jsem nedodal. Pořídili jsme policii přístroj na měření alkoholu. Ano. Já nevím jak vy, ale já si nemyslím, že by lidé měli jezdit s 1,5 promilem za volantem. Rozhodně ne, ale motiv, váš motiv, proč konáte, je zjištný. Nikoli vám nejde o právo, vám nejde o bezpečnost, vám jde o toto uživit. To opravdu takhle nejde. Já se omlouvám, ale říkám, známe se, vážím si vás, ale vy jste jenom podpořil to, co jsem říkal, to znamená, že takhle to být nemůže. Ohně zjištění
vlastní motiv, když pan Zavrdlecký se říkal, že ta obec z toho nemá příjem, že by měla příjem do kasičky, ale mluvil jenom o tom, že prostě ten příjem té obecní policie je ten, že prostě... Ta bezpečnost něco stojí. Vždycky to je náklad. Jakmile to chci uplatit z toho výnosu, tak je to špatně. Jestli malé internet, co já pozvu Vítka Jedličku, aby vás ještě upozornil tady na nějaký já ještě na vás, pane, zavadil něco prázdně, než to upozornil. Taky si věřil, že tam máte ten radar a prodej, máte si od nějaký firmy. A tam mě vždycky vyděsí to, jakým podílem se dělíte obec s tím majitelem toho radaru. To mě přijde šílený a někdy to je jako postavený tak na hlavu, já nevím, jestli jste to viděli, třeba vybírají tu třicítku na tom přejezdu, kde 30 let neprojel vlak, že se tam ten radar mají namířený a pokud tak dělají třicítku. Zase se tam dělí ten poměr nějaký, ale jako šílený poměr, já teďka nevím, kolik ten poměr je. Pardon, to už je, tam to bylo snad 60 na 40, byl to mělník. To byla černá stavba na pozemku Českých drah, potom SŽDC po rozdělení, ten radar. A zaprať pánbu, už to tam není, jo. To je tam to skutečně bylo víceméně, že už řada lidí si stěžovali na krajské státní zastupitelství, že nekoná na zneužití pravomoci jak vyšitý prostě. Tam už to, tam se to nedalo ustát. Byla to vlečka, bylo to na černá stavba na pozemku dráhy, bez povolení, bez vyjadřovaček dráhy, prostě šílenství. Jo? A plus ještě maskovaný úřední, maskovaný zaměstnanec toho poskytovatele toho zařízení se tvářil jako úředník města a kasíroval to, aby to bylo jako třešínka na dortu, jo? To bylo něco neuvěřitelného a mělního. Ale právě, já teď jsem chtěl ještě optat, jaký vy máte ten poměr, jenom abych to mě vždycky trošku vytěší. Ten poměr bych to zrovna vám neřekl, ale nepřesahuje 10%. On se zaplatí za nějakou dobu, aby se ho koupila obec. Ale je to otázka poměru zastupitelstvu. Jestliže máme 11 členů zastupitelstvo a čtyři lidé jsou proti a ten ústavek je pro. A proč pak je pro něj? No? To je pravda. Ještě k věci, jenom, že jsem zase tady vzal nějaký věci, protože někdo chtěl něco donést. Máme tady placky, trička tady máme takový ty standardní, jak jsme měli jenom s logem, tak to jsou tady výjimečně za stovku, protože bych se jich dál zbavil rád. A máme tady ještě poslední vlajku, co tady ještě mám. A potom tady jsou různý takový trička, který je možný si nechat objednat, takový modernější, kdybyste se na to potom chtěli mrknout, tak jsou tady věci k dispozici. Tak děkuji Vítkovi Jedličkovi, děkuji, že dnes jsme už jenom přednostního slova k otázce. A abychom se tady nepoprali, tak já registruju pořadí přihlášených a teď dávám slovo Martinu Pánkovi. No, já jsem jenom se chtěl stotožnit s tím, že nesouhlasím, že státní správa funguje dobře, když se na sebe vydělá, tak jako kvůli tomu se snad platí ty daně, aby právě ta státní správa nebyla motivovaná tím, že si má tam kasírovat. To mi připadá teda hrozný. A já jsem chtěl takovou poznámku, že bych se vsadil, že ty pokuty za rychlost vydíráte protiprávně, protože to není tak jednoduchý dostat tomu zákonu. To je možný. Tak výborně, další se hlásil pan Novák. No já jdu, to vlastně. Ještě o to, že tak vlastně jako chápu to, takže ten současný systém, který tady teď je, vlastně víceméně nikdy nedává jinou možnost, jak provozovat obecní policii. Vůči teda komentovat, co chce. Takže a musím a mojí motivací je vlastně vydělávat. Jako, tam nevidím jiný možnost, jak to víc než prostě, jako pan Tajans zavadil. Nemá vlastně jinou možnost, jak to dělat, že? Jsem pochopil. No tak máme, já buď ji zruším, anebo to budu dotovat, ale v rozpočtu prostě já nenajdu 500 000. Já radši dám těch 500 000 na... A ty samozřejmě tady nefunguje ta obecní policie, tam ta státní policie nefunguje. Takže jako musí to být, buď to musí být tak, že to bude všechno státní, anebo ať teda je to na druhou stranu, ať teda půlka daní jde na obcí, má ať ty obce teda ty... No, to je právě ten problém, že ty policie skutečně nesmí být, tam nesmí být to propojení obecní kasa, plat strážníka a výběr pokut.
Takže ve chvíli, kdyby... Protože ty obecní kasy jsou prázdné. Ano, ale ve chvíli, kdyby... No, ty obecní kasy platíme my z našeho... Zle zákona o rozpočtovém určení daní platíme my jako daňoví poplatníci. Ve chvíli, kdyby došlo v parlamentu, se podařilo uzákonit, že veškerý výběr pokut obecní policií je příjmem státního rozpočtu, tak máme vyřešen jeden obrovský problém. A to je víceméně křivárna obecního policajta vůči občanovi. Přesně to, co mi tady potvrdil pan Zavadil, ta obecní policie měří ve 3 ráno, když skutečně těch 40 a může jít jenom idiot. Jo? Je to tak, že prostě musí být nalitej, nebo prostě musí mít podpálený ventily, abych jel 40 ve 3 ráno někde na volné silnici, byť je tam nějaká zástavba, ale samozřejmě jdu na dálkový, nic tam není, vidím 100 metrů dopředu, je léto, suchá silnice, takže pochopitelně normální řidič, který umí jezdit, tam pojede 60, 65, 70 a pojede naprosto bezpečně. Absolutně bezpečně, daleko bezpečně, když se pojede 40 a u toho usne, jo? A pochopitelně, teď se z roští vylouknou pána Zavadila Pochopové, tohle z toho oběť odloví a samozřejmě tuhle z toho oběť oflastrují a pochopitelně podle té zvrácené 411 mu napálí vody. A jestliže tahle ta oběť je závislá na řidičáku, to znamená končí s podnikáním, končí s zaměstnáním, končí s hypotékou, končí s obživou, protože mu seberou papíry za tyhle si nesmysly, to znamená za to, že zapomněl rozsvítit světla, za to, že vyjel do zákazu vjezdu, to platilo do nedávna, nejlépe zásoboval vlastní podnik, za to, že Pochopové pána Zavadila ve 3 ráno ho chytili, že jel 65, takže překročil o více jak 20 km, co 3 body, jo. A tak dál. A tohle z toho člověka, který je bohabojnej, řádně platí daně, chová se tak, jak má a živí tenhle ten stát, tak ho prostě vymažou jako vkladní knížku. A je vymydleno prostě, máme tady dalšího člověka na sociálních dávkách, máme tady rozvrat rodin a když bude trošku slabší, tak to se vám oběsí. Jo? Rozumějte? Ale slavíme úspěch. Městská policie v Měšicích se uživila. Jo? Ale kolik je, já nevím kolik lidí, prostě jestli možná dokonce přišlo víc lidí, než je obyvatel v Měšicích, o existenci díky tomuhle tomu. Jo? A jsou vymazaní z mapy jenom proto, že prostě nic neporušili, ale byli tam Pochopové, který potřebují vybírat, to znamená, že ten státní policajt skutečně bude mít tendenci v těch Měšicích se postavit od 7 do 8 a chytat ty, který jedou rychle přes přechod, kam chodí děti do školy. Protože samozřejmě ten velitel by mu dal rozkaz tomu a nějak dál, prostě fungovalo by to nějakým systémem. Tomu nejde o to, aby tam vybral, tomu jde o to, protože k tomu dostal befel a nějaký ten nadřízený by vyhodnotil, že je potřeba zajistit bezpečnost dětí při cestě do školy. Ale samozřejmě městský úřad nebo obecní úřad Měšicích chce udělat, neřekne, kdy tam pojedou nejrychleji. Ještě 3 ráno, žádný děti tam nebudou, ale bude tam rejže. To je ten problém. To je to, co nesmí být. Pánu Novákovi. Já ve smyslu souhlasím to, co jste tady říkal, nebo bych možná trošku navázal, ale já si myslím, že trošku není ten hlavní problém v tom, to měření v té obci. Jako, nechci se úplně pana Zavadila zastávat, protože sám jsem hodně velkým odpůrcem měření rychlosti a ať už teda městskou policií ve městech nebo na dálnicích pasáty a podobné záležitosti, ale myslím si, že hlavní kámen toho úrazu je tady úplně na začátku, že pan Zavadil vlastně udržuje ty 3 strážníky kvůli tomu, že tam lidem přispívá nějakým způsobem tím pocitem bezpečnosti, protože když se naskytne nějaký problém, že tam nějaký obelecí koho obtěžuje, tak ten strážník to tam dokáže na tu hodinu, než ta policie České republiky tam dokáže, to dokáže nějakým způsobem urovnat a počkat, než tam ta policie České republiky dojede. Myslím si, že mnohem větší problém než v tom, že pan Zavadil má vlastně v takém začarovaném kruhu. On to prostě musí dělat, musí měřit, musí se svým způsobem na sebe nějak vydělat, aby dokázal těm lidem tam obstarat tu bezpečnost, protože myslím si, že když lidi tu bezpečnost cítí, že to asi teda nějakým způsobem tu bezpečnost zvýší, nebo aspoň ten pocit bezpečnosti. On je v tom začarovném kruhu, musí to udržovat, myslím si, že musí vybírat občanů. Myslím si, že mnohem
by se mělo spíš řešit, jakým způsobem dokázat, aby ta policie České republiky tam neměla tu dojezdovou dobu hodinu, ale taky těch 5 minut. Jo, místo toho, aby se ukráceli peníze ze státního rozpočtu na státní maturity a podobné blbosti, tak by se spíš mělo investovat právě do toho, aby ta policie České republiky dokázala ten rajon obstát během těch 5 minut. To rozhodně, ale tam a je ještě... Pan Zavadil to se v tom začarovaném kruhu. Ne, tam je jedna věc. 3 strážníci samozřejmě nezajišťují na to, že to vzduchu. Jestliže pošlu strážníky měřit, tam by vydělávali peníze, musí být aspoň 2. Protože pochopitelně musí se krejit navzájem. Takže víceméně s tou bezpečností to nebude zase až tak slavný, když ty strážnice, když ta strážnice nebo ta služebna, ty obecní policie je spoustu času prázdná a strážník je samozřejmě doma, spí nebo něco podobného. Protože abych zajistil nepřetržitou službu jednotky obecní policie nebo skupiny strážníků, tak bych poslal aspoň 10. Jasně, rozumím, že jako sám se myslím, že prostě asi to s tou bezpečností nebude žádná snaha, ale myslím si, že ve chvíli, kdy policie České republiky, nebo kdy se zajistí, aby měla tu dojezdovost během těch 5 minut, aby to dokázala... Jistě, prostě, máte pravdu. Tak pan Zavadil v tu chvíli nebude muset živit strážníky, v tu chvíli nebude muset měřit, buzerovat a všichni budeme šťastnější. Máte pravdu, ale takže strážníci to nezavadila, nevyřeší bezpečnost v obci, on samozřejmě si může napočítat, že bude tancovačka, tak je postaví do služby. Bude fotbalový utkání, přátelskou obcí postaví do služby, ale samozřejmě na to konto, že ve středu a ve čtvrtek prostě tam nebude nikdo a v pátek se bude měřit, takže tam zase de facto nebude nikdo. Tak další pořadí byl pan Hendrik. Já jsem chtěl, tady bylo v podstatě řečeno, než jsem se dostal ke slovu, ale musím se pana Zavadila zastat v tom směru, souhlasím s vedením pokus, jo, ale měl to teda státní policie. A souhlasím s tím, musím se ho zastat, že on nemá takovou sílu zastupitelstvu, aby tu městskou policii zrušil, i když by ho rád už zrušil. Ale on už nestane tady zastávat, tak nevím, jestli bojuje za to zrušení té městské policie nebo ne. Ale... Má dilema. To je na něčecí vedle, já mám z toho, má ještě větší dilema. Dilema nemám. Opravdu bych byl nejradši, kdyby jsme tu policii neměli. Kdyby policie České republiky konala tak, jak má. Jo? To dilema nemám. Jako nejradši bych to zrušil. A jenom bych teda chtěl navázat na pana Skalického. Ono... Buzerujeme, měříme, jednak, že měříme v noci, no měříme, protože známe okolí, že máme, je tady známost místa, v noci jezdí nejvíc opilců, že? Tak proto měříme, ne, protože bychom chtěli někoho chytat, ale to je známá věc, jako budete měřit v pátek, v sobotu, v neděli od 24 do 3 hodin, je naprosto jasný, koho chytíte a za co, že jo, to je, alkohol je jasná věc. Automobily, které nejsou provozu schopný. Ne, ale to teda měří alkohol. Ne, to se měří. Rozumnej člověk, když je napitej, tak pojede přesně podle předpisu. No, nevím, tak asi tady u nás nejezdí, ano, jezdí vrci, ale jenom nebudu prodlužovat, ale je třeba si uvědomit, že na jednoho pokutovaného člověka je 10 lidí, kteří na té 40 zpomalí. Jo? Schválně někde se zastavte, 10 minut, 15 minut se dívejte. Na jednoho, co chytějí, je 10, 20 lidí, kteří přibrzdějí. V tom vidím to pozitivum. Oni skutečně tam, kde se má jet, tak přibrzdějí. To myslím, že není špatně. Tak vidím, že pan Zavadil je obhajuje, ale tu městskou policii, ale já si myslím, že tady je spíš směr takovej, že my bychom měli tu městskou policii zrušit, aby ta státní policie uvěděla, že prostě je potřeba rozšířit ty svoje řady a působit i tam, kde to supluje ta městská policie. Ale když městská policie bude se stále vymlouvat, že státní policie to nedělá a obce to musí dělat za ní, tak se to nezmění prostě. No? Budou se tady buzerovat lidi prostě za parkování, za všechno možné. Takže myslím si, že potřeba plně zlučit městskou policii, nechat tam určitý prostor, kdy budou ti lidi volat, my potřebujeme policii, a ten stát se musí zachovat tak,
že tu policii jim dá. Ale aby ty policajti městští byli motivovaní tím, kolik vyberou, že jo, aby se nepozrušili. Jenom je to, jak jsem chtěl říct. Už v černém u kamery. Já bych měl jenom poznámku k tomu, že ten, kdyby pokuta byla příjmem státu a ne obce, že se to nevyřeší, protože v mnoha případech se ta pokuta řeší tak, že nedostanete 2000, dáte mě 200 a bude to bez lístku a bez bodů. To je samozřejmě korupce, ale ta samozřejmě, jako korupce se nejsme schopni zbavit. V Číně se za korupci popravuje a mají tam neskutečný problémy s korupcí. Takže korupce samozřejmě nás nějakým způsobem provází, ale to provází i tu státní policii, i tu obecní policii. Samozřejmě ta státní policie v současné době pociťuje poměrně vysoký tlak ze strany inspekce a už se dělají takový ty samozřejmě obhájci těch policajtů, který se nechají chytit, to napadají, že to je provokace, ale skutečně už důstojníci inspekce tohle to dělají. To znamená, testují de facto tu poctivost tím, že samozřejmě nabídnou nebo naznačí tomu policistovi, který má tendenci trestat toho důstojníka, který kontroluje ten výkon služby, naznačí, že by byl svolný k nějaký dohodě a samozřejmě v případě, že ten kontrolovaný policista se dohodne v uvozovkách, tak je zatčen a nějakým způsobem opotažen. Těch případů je poměrně dost, v té policii České republiky začíná být strach. Samozřejmě, že zase říkám, ani v Číně, kde to řešili popravou, to nevyřešili, takže to nikdy nezmizí, ale nad tou obecní policií je to hodně velký problém, že tam ten kontrolní orgán a ten kontrolní program vůbec tohoto režimu není. Zatímco tam Generální inspekce bezpečnostních sborů kontrolní program právě třeba na dopravku má a dělá to. Nejlepší nedat příležitost do politiky. Když se budou pokuty vybírat, tak... Byl dokonce v parlamentu zákon, který byl samozřejmě zamítnut a zase starostovskou volby, který zakazoval policii České republiky i obecní policii vybírat pokuty v hotovosti. To znamená, že žádná pokuta by nemohla být uložena k zaplacení na místě, ale všechno by se platilo na stanovený účet. Samozřejmě zase je to polovičaté řešení, nevyřeší to, když ten policajt řekne, já jsem vás neviděl jet rychle, když mi tady dáte. Jo? S tím se nedá nic dělat, já říkám, to vede všema společnostma, to je jak červená nit od starého Říma nebo Egypta až po teďka. Bohužel ta korupce u nás asi větší než jako obvykle, ale jako to je na další program, na další sezení třeba si můžeme udělat program korupce. Jo? A typy korupce a korupční jednání, a co je korupce, jaká výhoda je korupce, jaká výhoda už není korupce, to je, nabízím třeba další, někdy můžeme tomu sedět. Jo. Ale je to velký problém, který nelze vyřešit jako jedním opatřením. Tak pan vedle pana Fendricha. Já bych tady zareagoval na myšlenku, kterou tady vedl pan kolega. Já nevidím sebe menšího důvodu, jako řádný daňový poplatník, bydlící v hlavním městě Praze, přispívat formou rychlostní pasti na pocit bezpečí občanů Měšic. Čili, jestliže občané Měšice cítí jaksi nebezpeční, není se menší problém, aby si zavedli místní vyhláškou místní poplatek, pořídili si 200 místních policistů, zaplatili si je sami a každý jeden městský policista hodil každého jednoho občana za ručič. Já myslím, že v tomto není sebemenší problém. A já nevidím, z jakého důvodu já, který náhodou projíždím touto obcí, jsem chycen do rychlostní pasti, a že skutečně rychlostní past po 200 metrů před cedulí konec obce jde o rychlostní past, tak je to skoro stejně nemravné, jako prohlásit za materiální aspekt přestupku to, že někdo ve 3 hodiny ráno překročí rychlost na 15 km za hodinu. Děkuji. Já bych jenom reagoval, s váma naprosto souhlasím, já jsem jako tvrdým odpůrcem rychlostních pastí. Když jsem chtěl jenom jako na obranu pana starosty, říct, že on je k tomu nucený prostě dělat. Myslím si, že je trošku spíš důležitější se podívat jakoby na to úplný jádro toho problému a opravdu začít od začátku a vyřešit jakoby ten jeho problém, který on jakoby vyřešit, myslím si, že nejdůležitější jako jádro problému, aby on tam tu rychlostní pas nestavil, je přece vyřešit ten jeho problém, který on tím řeší, takže tam prostě posílit výkon služby policie České republiky.
nebo něco České republiky. Tohle si myslím, že ten problém. Tady vzniklo špatný řešení rozhodnutí policie, bylo špatný řešení jako sazbu. Asi se shodneme na tom, že to je prostě zaplátování jedné chyby další chybou. Větší chybou, ještě větší chybou. Takhle to je samotný vznik obecní policie, protože nefunkčnost Sboru národní bezpečnosti vyvolala reakci, uděláme, nefunguje nám policie, uděláme další nefunkční policii a teď samozřejmě může přijít další člověk nebo další politická vlna, která řekne, uděláme další policii na tuhle policii. Jo? Tak. Evropskou. Ano, europolicii. Tak dáme pár na tvé straně, já bych měl ještě na pana starostu takhle, myslím, že nemáte statistiku, jak vlastně byla situace předtím, počítám, že tam žádná genocida neprobíhala na těch silnicích, tak těžko můžete obhájit vlastně 3/4 rozpočtu, které naše policie platí sama sebe. Nicméně chtěl bych se zeptat, když teda jakoby vám státní policie není schopná prostě zajistit to bezpečí, tak proč místo najmou 1000 lidí, kteří budou buzerovat slušní lidi, protože nenajeme to nikoho, kdo bude buzerovat státní bezpečnost, aby tam prostě za... To nevím, koho bych si měl najmout, kdo by buzeroval. Nebo proč to teda nedělá někdo třeba z radnice, nebo prostě... Jako teďka v podstatě tam není žádný přínos. Starosta je dělal s okresním ředitelem nebo příslušným ředitelem Středočeského kraje s krajánkem, požadoval otevření, požadoval to přesně to, co se děje třeba na Šluknovsku. To znamená, starostové municipality prudějí státní policii, zřiďte služebnou, dělejte, konejte, posilte a tak dále. A tohle se asi pan kolega ptá. Já tady něčemu nerozumím. Mám v obci stanovenou rychlost. To se si vám stanovili, jakože je no, tak podle je. Nějakýho kritéria, jakože... No, stanovili, že já s tou 40 nesouhlasím, ale zase... to je pozor. Tak proč tam hodí 70? No, to je realita. V zastupitelstvu s ní nesouhlasíme pouze 2 lidi. Všichni ostatní jsou rezolutně proti tomu, aby tam ta 40, kterou tam zavedlo nějaký před zastupitelstvo, tam zůstala. S tím se prostě nehne. To je kolektivní orgán a já se můžu stavět ještě s jedním zastupitelem na hlavu. Prostě je tam 40. A jestliže ta 40 tam je, a když to tam jede 65, no tak promiňte, to přeci není buzerace. To je buzerace, protože nikoho neohrožuje a nepohrožuje bezpečnost. Jestliže ten člověk projede 65 a po cestě nesrazil třeba z kočáku... Ale jestliže se někde... To je úplně jedno. Jestliže jedete po silnici mimo obec, kde je 90 a vy jedete 130 a někdo vás měří, vy nepřekračujete zákon? Jestli můžu, já bych odpověděl svým příběhem z Francie, léta páně asi 83. Měl jsem to štěstí, že jsem se dostal na západ se svým bývalou manželkou a byl jsem v obci Saint-Tropez, kde mi samozřejmě mojího Renaulta 8, asi 25 starýho tenkrát, vykradli tím, že mi vymlátili okýnko. Protože jsem byl na cestu pojištěn, tak samozřejmě jsem se jel hledat policii, abych se psal protokol pro místní pojišťovnu. Došel jsem na známou četinskou stanici z filmu, tam mě poslali k čertu, že to řeší policie, tak jsem zase hledal policii, blbě umějící anglicky, francouzsky vůbec. Našel jsem policii, tam mě vysvětlili, že jsou městská policie, že musím na státní policii, tak jsem našel státní policii, tam mě vysvětlili, že komisař je háj a že přijde v 7 ráno. Takže samozřejmě, a že samozřejmě, když jsem cizinec, tak se nemusím mluvit komisař. Dobrý, tak jsem počkal v autě s rozbitým oknem, zadal jsem na polepicí pásku a nějakou krabici od banánu. A přespali jsme tam, ráno jsem šel na policii, sepsal jsem příslušný protokol bez jakýchkoliv problémů, policajt se mi omluvil, že prostě se mi to stalo a poradil mi v rakoviště, kde mi prodají okno na tu Renaulta 8, no a šestí bylo francouzský auto. A na závěr toho jednání jsem se toho komisaře státní policie ptal, tady v Saint-Tropez máte všude 50 a všichni je z něj 80, nevadí vám to? A on mi odpověděl, on se na mě podíval, jako úplně jako nechápal tu otázku a po chvíli řekl, ale ta značka je tam pro vás. A to byla ta západní Evropa ještě svobodná, protože pochopitelně potřebovala
dělat rozdíl mezi tím uzavřeným komunistickým blokem, tou nesvobodou, a potřebovala zdůrazňovat tu výhodu té svobody té západní Evropy. Takže proč se jezdilo v Saint-Tropez 80, nikomu to nevadilo, byla tam všude 50, ten rapel, ta třeba platí, že furt, jo. A policajt, státní policie, komisař, důstojník mi řekl, ta značka je tam pro vás. Takže to je odpověď. Další pořadí je Daniel. Jo, já mám jenom legislativní otázku, dostal to mluví. Může obecní policie postihovat řidiče za projekty na červenou? Ne. Je na to rozhodnutí soudu. Tam jde o to, že si obecní policie si neoprávně rozšířila svá oprávnění, protože samozřejmě obecní policie už od počátku, od toho roku 92, může postihovat porušení zákazu vjezdu. A obecní policie přišla na to, že červená je dočasný zákaz vjezdu. Takže pochopitelně to začala kasírovat, aby si zlepšila ekonomiku, ale pozor, jestliže vás u toho obecní policie se svým autem ruší a vznikne důkaz, který je použitelný, protože podle toho zákona může natáčet třeba, tak samozřejmě vás může, nebo měla by být povinna prásknout příslušnému úřadu obce s rozšířenou působností do správního řízení. Ale samozřejmě, přesně tak, nestává se to, protože z toho nic nemá. Jo, protože tam tady že není, takže je to o tom. Ale nemůže na to rozhodnutí nejvyššího správního soudu, který je starý asi měsíc. Takže existuje stav křižovatky trvalá červená. Ale zatím teda říkám, správně jsem se tomu vyjádřil, že opravdu to je nepřípustné rozšíření, které si udělali sami o sobě. Před panem Novákem, tamhle někdo se předtím ještě hlásil. Tamhle se někdo hlásil ještě. Já jsem se opět, vím, že se potíží stát. Ale chtěl jsem říct jednu věc, jak je to pak tedy s registrováním průjezdu na červenou automatizovanými prostředky, které v Praze snad provozuje magistrát hlavního města Prahy. Magistrát hlavního města Prahy může tohle registrovat a může tyto přestupky řešit ve správním řízení na magistrátě, bez účasti obecní policie. Ale kdo je teda vlastně pak tou represivní složkou? Protože... Magistrát, takhle, to správní řízení vede proti tomu řidiči magistrát, nikoli policie, obecní nebo státní. Magistrát je snad složka, která má dovolený dohled nad... Ne, ten dohled víceméně. Zařízení patřící magistrátu, ať je tam korupce nebo není, to nemůžeme řešit, jo. Tak zařízení vás natočilo, jak jedete na červenou, následkem toho, toto je použito jako důkaz, protože ten zákon umožňuje vás natáčet za nějakých okolností, a magistrátní úředník vám předešle tento důkaz a řekne, pane kolego, pane řidiči, podívejte se na to, tady jste jel na červenou, já vás obvinuji z přestupku, proti plnosti a bezpečnosti silničního provozu podle provozovnice 361, jen kolik je to paragraf, a vy se k tomu vyjádřete, že jo. A vy samozřejmě vám nezbyde nic jiného, než tlačit koktat a říkat, že se na vás tlačilo nějaký auto, že byste zastavil, tak by vás přizabilo. Ale jste v pytli, protože pochopitelně nemůže to udělat obecní policie, ale to magistrát ano. A ve chvíli, dokonce to funguje tak, že když vás ty automatizované systémy silniční buzerace, který měří rychlost po Praze, když vás naměřejí, oni mají nastavenou hranici, když vás naměřejí mírně, to znamená, jete 20-30 na vrch, tak vás buzeruje obecní policie a vy je pošlete k čertu víceméně, jo? A nic se nestane. Prostě tam nejdete, oni nemají sílu vás předvádět, je klip. Ale běra, když jedete víc jak 50, je to pro ně zajímavý, je to velká ryba, že jste velká ryba, tak vám nepřijde dopis, od obecní policie, od městské policie hlavního města Prahy, ale přijde vám zahájení správního řízení z Magoše. Rovnou. Já v tom pořád nevidím to, že magistrát je přece státní orgán. Není, je to obecní orgán, který je ze zákona oprávněn projednávat přestupky tohoto typu. Jo? To znamená, de facto i policie České republiky projednává v blokovém řízení, to znamená, vy když působíte dopravní nehodu, je to nějaká drobnost, tak vám policajt na místě vyměří 2000 za to, že jste nedržel bezpečnou vzdálenost, ale ve chvíli tam je třeba zranění a on to není ze zákona oprávněn projednat v blokovém řízení tuto nehodu, postupuje k řešení na magistrát, jestliže se nejedná o trestné činy. Jo? Dokonce naše legislativa, to zase můžeme někdy dělat program o zákoně 361 o dopravě, ale naše legislativa je tak perverzní, že předepisuje magistrátnímu úředníkovi při řešení dopravní nehody se zraněním, aby
zakázal řízení řidiči. To je víceméně ze zákona musí zakázat řízení řidiči. Zatímco, jestliže způsobí to zranění větší, kde je už ublížení na zdraví, a jde to ke státnímu zástupci, jakoby k soudnímu projednání, tak ten státní zástupce může u normálního člověka, který je netrestán, udělal to z nedbalosti, nebyl tam alkohol a tak dále, tak samozřejmě to trestní řízení podmíněně zastavuje a nedochází tam k tomu povinnému odebrání řidičského průkazu, k tomu povinnému zákazu řízení. Takže je zaznamenáno a traduje se mezi právníky řada případů, kdy právník řidiče, který způsobil dopravní nehodu a způsobil naprosto bagatelní zranění, někomu byl na kotník, který ho vnatla sanitka a zase pustili domů, nic se nedělo, tak platí úplatek policajtovi, aby zveličil to zranění, aby to bylo ublížení na zdraví, aby to dostal státní zástupce, aby to následně státní zástupce mohl zastavit a ten člověk se nemusel oběsit, přijít po hypotéku a takhle, protože mu povinně neseberou řidiča. Takhle, tak daleko jsme došli v tomhle bordelu. Pan Novák. Já jenom se vrátím, jak tady bylo ten příběh, tak to je právě otázka, jestli ty značky mají být jako pevně závazný, nebo jako, jestli se dostali ty situace, kdy... Víceméně, bohužel... Ta značka jako doporučení, jako ne, opravdu tady jíte 50, protože jinak... Víte co, tam je třeba vyhláška, tuším, že to byla stovka, kterou jsem se učil jako malý kluk, tak ta říkala, že v obci si jezdí 60 a v době od 23 do 5 hodin do rána si jezdí neomezeně. Jo? Nyní po tom, co omezili rychlost na těch 90, tak 90. Jo? Takže tohle to bylo smysluplný a mělo to nějakou hlavu a patu. Jo? A samozřejmě tam, kde byla omezená rychlost na méně jak 60, tak samozřejmě platila v noci i ta omezenější rychlost. Tam jde o to, že samozřejmě ty osoby, které osazují ty dopravní značky, nepostupují uváženě a s rozumem. To znamená, že 30, 40 jsou prostě všude a tím pádem ta inflace těchto omezujících značek působí i jejich nedodržování. Ve chvíli, kdyby skutečně bylo omezenou rychlostí snížená rychlost tam, kde je to nebezpečný, kde chodí děti do školy, a těch značek byla desetina, které omezují rychlost, tak pochopitelně by se ty lidi, ty řidiči k těm značkám chovali jinak. A ten rest by byl vědět, tady je inflace prostě zákazů, příkazů, inflace buzerace a tím pádem to nedržení pořádně nikdo, jo? Vlastně to je to, na co jsem se chtěl zeptat, protože tady trošku se všichni vrhli na pana Zavadila, který mu tam jezdí auta 95, 40. A já souhlasím s tím, že rychlostní pasti je blbost, že v noci, abychom dodržovali ty stejné rychlosti jako ve dne, taky hloupost. Ale soustředíme se teda na to, tady to všechno by se teoreticky dalo napravit. Ale soustředíme se na to, kde je ta 50 logicky. Kde všichni uznají, že je rozumí, aby se jezdilo v limitu 50. Co je podle vás, pane Skalický, jako nejlepší cesta, jak zajistit dodržování toho pravidla? Protože bereme to tak, že obec je vlastníkem tam té ulice, ona má teda právo si stanovit pravidla. Řekněme, že by to byla rozumná pravidla, ale že by tam byla 50, která by tam byla opravdu na místě. Jaký je podle vás nejlepší způsob zajistit, aby jim tam v těch Měšicích nejezdil Damir nebo kdo, nějakou přeleštěnou rychlostí? Takhle, já se domnívám, že základním pravidlem, který bychom my s naším uvažováním, co by svobodní, měli mít na mysli, je odpovědnost toho člověka za jeho jednání. Je to to, co jsem říkal, svoboda je krásná věc, ale svoboda někdy je tak těžká, že nikdo neunese. A ta společnost mu potom musí pomoct, třeba i depresí. Ale tam jde o to, že kdyby třeba, jako to bylo kdysi za první republiky, byla k řidičskému průkazu zavedena kauce za škody způsobené řidiče. Kdyby byl plně odpovědný za to, za škody, nebo kdyby byl z části odpovědný, to znamená, kdyby byla pojištění odpovědnosti za škodu způsobený provozem motorového vozidla, kdyby bylo povinně vázáno na spoluúčast toho řidiče, takže kdyby věděl, že nabourá, zmrzačí někoho, že ho to bude stát tolik a tolik, tak by se chovali asi ty lidi zodpovědněji. Tam jde o to, že ten stát, jak
tlačí na zavedení automatizovaných systémů s nižší buzerace, jak preferuje výběr buzeraci a ponížení občana před bezpečností, tak dokázal to, že nemusíte volat policii k poměrně vážným dopravním nehodám. Tam je teďka limit 100 000. To znamená, že většina aut, který na našich silnicích jezdí, když je zrušíte na šrot, tak nemusíte zavolat policii. To znamená, nemusíte si zavolat někoho, kdo vás potrestá za to, že jste jako idiot. Jo, jste vysmáte, nic se neděje. S pojišťovnou se to skoulí nějakým způsobem, ty malusy oni nemají propracovaný, nefunguje to. Pojišťuje se SPZka auta, nepojišťuje se řidičský průkaz. To znamená, že ve chvíli, kdy se stanete, kdy jezdíte jako pirát silnic, jako ten Trpišovský nebo někdo podobný, tak pochopitelně v krajní nouzi, když už vás nechtí, vám nechce někdo pojistit vaše auto, tak to dáte na manželku, že to auto napíšete a je pojištěný zase a nic se neděje. Takže tady jde skutečně o to dovodit na každého jedince, když neunese tu svobodu, aby nesl ty důsledky, to znamená chtít spoluúčastně na škodách, který způsobí, chtít pojišťovat řidičský průkaz, to znamená, řidič by se stal nepojistitelným po řadě škod, který způsobí, a samozřejmě, co se týče té represe, místo toho, abych chudáka zlikvidoval a skutečně dal ho za hranici jeho existence tím, že by párkrát nerozsvítí světla, nebo párkrát jde o 15 km víc a podobné pitomosti, tak skutečně selektovat ty nebezpečné přestupky, to znamená, kdo poruší třeba tu rychlost před školou, v době školní docházky a tak dále, tak tam to sbírat a třeba zavést i sankci zákazu řízení na neurčito, prostě na dosmrti. Čili jste pro ad hoc měření u školy někde? Já samozřejmě, tam je potřeba, aby to bylo odůvodněné, ale problém je, že skutečně ta buzerace a to omezování je tak plošný a je tak rozsáhlý, že dochází k inflaci a tím pádem k znevážení těch značek. Ty značky prostě, protože jsou všude jsou jich lesy, všude jsou jich mraky, nemají žádný smysl, tak pochopitelně ten řidič se vykašle na tu značku, která ho upozorňuje na to reálné nebezpečí a kterou musí respektovat. Tak teď přijdu ještě já se svou otázkou, pak vám nedám slovo. V zásadě vy hodujete spíš státní policii, centralizovaný s jednotným velením, která je podle vás efektivnější a podobně. Mně se ty vaše argumenty docela líbí. Na druhou stranu si říkám, že v tu chvíli tady máme v zásadě dvojí ochranu. Jedna je taková ta soukromoprávní, kdy si člověk sám hlídá svůj dům, anebo se spojí sousedi a pořídí si nějakého bezpečáka, kdy tady ve spátním zajíci koukají vědliny, kdo jim utíká bezplacení a taky jim tam nestojí ten policajt. A potom je tady ta policie. Já bych si chtěl zeptat, protože myslím si, že ty věci, dobrovolní věci, které se týkají každého z nás, ochrany života a majetku, tak musí vycházet vždycky z dobrovolnosti, prostě ze spodu, z té svobody. A myslím si, že vy jste dal vodítko v tom vnímání, kdy jste říkal, že někdo tu svobodu neunese a v tu chvíli je potřeba, aby nastoupil prostě nějaký orgán, který mu s tím pomůže. Kde si myslíte, že jakoby začíná ta role policie a tedy končí ta role, kde se lidi o sebe mají postarat sami? Takhle, samozřejmě to je nám věc na strašně dlouhou a strašně složitou diskuzi, na kterou ani jeden z nás nebude mít stejný názor. Ale samozřejmě ve chvíli ten aparát, nebo respektive ten stát, by měl nastupovat, když dochází k ohrožení života, zdraví a majetku dalšího jedince. To znamená, že ve chvíli, kdy skutečně konkrétně převedu na tu dopravu, jestliže v obci mi jede pirát 80, v době, kdy jdou děti do školy, tak stát musí zasáhnout, protože si nedokážu představit, že by rodič toho piráta zastavoval, honil, mlátil tyči nebo něco podobného. Tam je ta rola toho státu nezastupitelná, ten stát by skutečně měl tam mít nějaký to rameno spravedlnosti, který toho dotyčního jedince z toho auta vytáhne a třeba za určitých okolností už do toho auta v životě nepustí. Jo, já domnívám se, že v současné době legislativa umožňuje nejdelší zákaz činnosti na 10 let,
Jsou případy, kdy to opravdu nestačí a kdy je potřeba prostě říct, ty jedinče, byť nemáš papíry na hlavu, tak prostě, samozřejmě papíry na hlavu diskvalifikují, že jo, nebo máš chorobu, která je v tom seznamu diskvalifikující chorob pro řízení motorového vozidla, tak tvoje morálně volní vlastnosti jsou takové, že prostě tam za ten volant nemůžeš. Jo, a nemůžeš ohrožovat ostatní. Já nevím, každý prostě asi, je to mediálně známá věc, Trpišovský, že jo, já nevím, co je, kde je skutečná pravda, protože samozřejmě Nova z toho vždycky udělá něco jiného, co je skutečnost, a jestli to, co říkala Nova, je pravda, zdůraznuju, jestli to je pravda, jestli to není zase prostě nějaká past pro to, aby prostě se davy na něčem pásly, tak pochopitelně tento jedinec by v životě neměl sednout za volant, byť nedostane papíry na hlavu. Děkuju. Tak tamhle pán, co platí, nebo... Který to je? On ví, že já bych se nejdřív chtěl omluvit, jestli mě nebude rozumět, že jsem trošku napazanej. A taky proto, že už tady mezi tím diskuzím většina mých otázek byla nějakým způsobem odpovězena. A hlavně to bylo k tý časovým omezení různých zákazových značek. Byl jsem ve Spojených státech a vím, že tam se to celkem dosáhlo využívá a celku nevidím problém, aby přes den byla některým se 40 večer se to zvýšilo na 70-80 km, protože to prostě nikdo nemůže. Ale ještě k těm inflaci těch zákazových značí. Můj otec je teda opravdu teda v tomhle. A kdysi dávno, jsme ještě jeli nahoře někam do jesení a byla tam zapomenutá zákazová značka na 30 km. Jo, nějaká. Opravil silnice přes víkend a neodstranili to, ale už tam nebylo zrušené. Otec opravdu 20 km po serpentinách jel předpisovou 30. Auta nás tam na zákazu předjížděli, tam prostě můj teďka způsobil tímhletím opravdu pirátským dodržováním předpisů tolik potenciálních slepáků, že jsem to opravdu měl, mě bylo v době asi 6 nebo 7 let, ale byl by si to pomáhat. Ale teda ještě jednu věc, když jsme tady všichni zhodli na tím dopravním působení městské policie, tak já mám historku z trošku jiný oblast. Mě naše městská policie Znojmská vyhnala z mojí vlastní střechy. Stalo se to hodně na Znojmském Novém. Já jsem tam kamarády, co studují FAMU a že tam budou natáčet videokruh. A tam tak nedávno, jako na rodiče mají na náměstí a že vyleze na střechu a oni tam udělají klaby z hora na Hradce, co tam byli. Tam přišli normálně až na městský policie. Protože jenom zamčeno, mají tohle derbitu, vylezli do baráku, vylezli tři patra nahoru, vylezli na střechu. Ještě mám více. Já bych vám vlastně budu jako všechno popisovat, protože to bylo dlouho. Končilo tím, že mě vyhrožovali před voláním kvůli ohrožení bezpečnosti a že jim tam babičky volali, že skáčím ze střechy. No, protože 158 zavolat okamžitě, že hlásíte zneužití pravomoci veřejného činitele, ať si jdou odvést, ať si prostě uklidějí, nezákonně vstoupili do vašeho, porušili právo k vašemu bytu a tak dále. A jeden, jo. To bylo celý vtipný, protože potom se požadovali i, protože jsem chodil, že jsem syn majitele, tak oni požadovali výpis z katastru. Ano, vůbec to mají právě. Já mám. A když jsem jim řekl, že jim to ukážu na smartfonu hnedka, tak jako radši. Oni neví, co to je. Víte co, já mám zkušenost asi měsíc. U mě se blbě parkuje doma, takže samozřejmě přijdu v noci, jakože jezdím většinou v noci, protože mám několik zaměstnání. Tak abych mohl zaparkovat, otáčím se na křižovatce, která je přesně nařízená, noci nařízená. Otáčel jsem se tak asi ve 2 ráno, zaparkoval jsem, zastavil jsem a za mnou ze stříkotem brz zastavil Volkswagen, obecní policie, nebo policie hlavně města Prahy. Z toho vyskačili dva kašpárci a začali jako vaše doklady a tak dále, protože vím, že mu doklady ukázat musím, ukázal jsem mu doklady.
a strážník se mě ptal, a víte, čeho jste se dopustil? A já říkám, já jsem se ničeho nedopustil. A teď mě začal poučovat, že jsem se otáčel na přízemní křižovatce. Tak jsem ho zaprvé poučil o tom, že to není jeho problém, že jestli chce, tak mě může nahlásit, ale to je tak všechno. A potom jsem ho poučil o tom, že ta křižovatka není řízená, protože ty světla prostě nejdou. Že? Ale on tam ty semafory viděl, byť zasnutý, že tak mě začal vysvětlovat, jak prostě křižovatka je řízená a že mi může mít pokutu. Tak jsem mu dal pár dobrých rad a on jako, vy jste nějaký chytrý, vy to nějak rozumíte. Já říkám, no já jsem pro poslance tohle to psal a krom toho jsem taky sloužil, že jo, můžete si ověřit mé služební číslo 28727. Tak zjihnul, řekl, aha, děkuju za poučení a vypadl. Ale jako, bejt slabší jedinec, tak pochopitelně mu na místě zaplatil blokovou pokutu za neexistující přestupek. A nejlépe mě ještě nahlásil třeba za body, jo, nějaký, že jsem porušil něco, nějakou kravinu, co by napsal. Tak to je přesně ten případ toho, té aktivity, té obecní policie, která je úplně mimo zákon a úplně někde jinde. A říkám, je to 2 měsíce, měsíc stará historie, kdy se prostě přijel ve 2 ráno prostě domů. Na tom překvapilo opravdu, že měli odvahu vlíst do soukromého baráku, bez toho, aniž by tam majitel pustil, vlíst až na soukromou panelu a požadovat po mně, aby zlezl za svým soukromým. Při poučení příště si zamykejte barák. To se mi jako přes hodě. No ne, já už tam určitě pověsím celou jinou trespassing, to je. Za mne, fakt, tulo. Tak, pane, no já jsem chtěl jenom takovou poznámku, aby tady zazněl i teda druhý názor. Tady jsme slyšeli různý zastánce všech represí a já si teda myslím, že jet v obci 80 by mělo být naprosto legální, pokud já tím nikoho nezabiju. A pokud se to někomu nelíbí, že to tak nemá být, tak ta silnice má být soukromá a ten soukromý si může nastavit vlastní pravidlo. No. Ono to je o fyzice, ono to je o třeba té brzdní vzdálenosti, ono to je o tom, jak se tam ten chodec může vyskytnout. Samozřejmě jsou místa v obcích, kde 80 vůbec nevadí, a jsou místa v obcích, kde by ta 80 zatraceně vadila a byly by mrtvoly. Tam zase, říkám, jsme svobodní, chceme maximálně svobody, ale svobodně je i to dítě, který jde do té školy. Jo. A musíme na něj nějakým způsobem myslet, to znamená ve chvíli, kdy skutečně tam hrozí ten pohyb chodců, ať jsou to nějaký postižený, nevědomí, děti, důchodci, prostě musí se na to brát pohled a přece to omezení rychlosti má svůj význam a má svůj význam v tom, že ten řidič auta je schopný v nějaké vzdálenosti na nějakou reakční dobu zastavit. Ve chvíli tam necháte jet 110 nebo 80 a bude to blbý místo, tak vám tam ty lidi bude porážet jako kuželky. Takhle to opravdu nejde. Tak volný to být nemůže, protože skutečně by byly poškozeny. Samozřejmě, že třeba v současné době je to nastavené tak, že chodec má na přechodu přednost. Ne absolutní, ale má přednost. Já tvrdím, že to je špatně. Byl jsem autorem pozměňováku, který podával pan poslanec Melčák, který víceméně to stavěl zpátky do té roviny, že řidič nesmí ohrozit na přechodu chodce, ale chodec nesmí skákat před jedoucí auto. Jo? To znamená, že by tam byla dvojí pojistka, že víceméně, kdyby se srazilo auto s chodcem na přechodu, tak by to oba museli podělat. Jo? Takže by bylo méně mrtvej. Samozřejmě, co zavedli tu v uvozovkách přednost chodců na přechodu, neskutečně narostly mrtví na přechodech. A je to jenom díky tomu, že pan, jak se jmenoval, Šimonovský, prohlásil panu poslanci Mlečákovi v diskuzi, ale no já vím, že bude méně mrtvých, ale to je trend, to nemůžeme, to je trend. Takže díky tomu, že pan poslanec Šimonovský měl trend, tak umřelo několik desítek, možná stovka lidí, jo? Ale celkem, já si myslím, že pro pana Šimonovský to asi nebylo rozhodující. Ale skutečně je potřeba dodržovat určitý pravidla, aby ten řidič, když už ten rozum nemá, nebo nemá tu zkušenost, je neskušený, je mladý, a neodhadne si tu rychlost a tu brzdovanost, tak aby skutečně ta značka nebo ten předpis mu umožňovala bezpečně zastavit před tím místem, kde hrozí nějaký to nebezpečí a kde může někoho ohrozit. Možná pár chvíle, já jenom jsem chtěl doplnit k tomu, že možná si nerozumíte, protože tady má právě o to břemeno ty zodpovědnosti, protože když jako tam někdo nedodrží ten předpis a někomu něco udělá, to by měl jako být za to sakra, jako sakra potrestané, aby si to příště, aby to mělo jako vliv na ty ostatní, aby to byl jako strašující příklad, že prostě, že pak si to někdo nedovolí, ne protože to zakázali 50. Že to drahý. Ale že to je drahý. Ano. Že to, jako každý to tam radši dodrží, jo.
A jak tam to potom, sami... potom to je ne, že to bude zakázané, ale že tam bude doporučení toho, jak se říká, že to je ta značka pro vás. Tam bych vám doporučuje, jeďte 50, protože když to poděláte, budete víc než 50, tak prostě to bude vážně. Ponesete do značky za své jednání, přesně tak. No, potom to je. Můžu to doplnit, ale já bych s tím trošku polemizoval, a hlavně s Martinem Pánkem. Tady nejde o to jenom, že někoho bych zranil nebo zabil. Ale ty lidi třeba chtějí jenom přejít v té obci. A ty bys si říkal, ne, to je, když to není soukromá ulice, tak ať si tam každý jezdí jak chce. A ty tam budou stát ty babičky a budou přejít a budou tam stát až do těch kolů. Co bys jako poradil v Měšicí? Tak jako, když tam pojede, když si tam pojede 30, tak tam bude nepřetržitá zada. Když si tam pojede 100, tak to úplně pryč. Když tam pojede 30 a zastaví, tak se nic nestane. Když tam pojede 100 a zastaví, aby ta babička přešla, tak je tam šrotiště, protože všichni to do něj nabouchají ze zadu. No, s tím nesouhlasím. Podle mého názoru je jednoduché řešení. Každý takovýhle přestupek bude posuzovat individuálně. Ano. A policista by musel prokázat materiální aspekt. Ano, ano. Ale takhle, materiální stránku věci musí prokazovat vždycky. No a vždycky to většinou prokáže pouze formální, ano. Nikoli materiální. Ale samozřejmě, protože ten řidič to neví, není zastoupen, a takže nepřinutí ten orgán, ať už toho policistu v tom blokovém řízení, anebo ten magistrát, nepřinutí k tomu prokázání ty materiální stránky. A teď se naskytá otázka, jak bude fungovat toto prokázání materiálního aspektu přestupku v okamžiku těch automatických buzerečních systémů? Nějak to tam není, to je výběr peněz, to není to vůbec není no, bezpečnosti. Ale jako tak aspoň se na to právo hrajeme chvíle. No ne. Tak zrušme automatický buzerační systémy. Jako já. Jestli si budeme hrát na právo, tak nemůžou existovat automatický systémy s silnější buzerací. A nedal by se na těch výsledků. Já bych chtěl tomu poznamenat, že mám přestupku, takže to jsem zrovna řešil přestupek, kdy obecní policajti chytli někoho na 30, že jo, 43, pohřešní odkud 40, no a to nakonec to došlo během toho řízení až na ministerstvo dopravy, protože to bylo v Praze, kolem 30. orgán to řešil, no a tam byl velký námitce na ten materiální aspekt přestupku a mimochodem se ještě tam byly zmíněny další věci a přikázal tomu hlavní město Prahy, tomu úřadu správnímu, aby se tím zabýval, ale hlavně, že nebylo prokázaný materiální aspekt přestupku, takže funguje to. Ano. To já vím, že to funguje, ale to je měla věc, ale to je policie. Nikoliv, že si to musí vydupat. Že tento člověk, ten policista řekne, tady jste naplnil materiální aspekt přestupku, že jste omezil 20 dětí před školou. Já vím, jenomže, jak by to dělali v Měšicích v 3 ráno? To by tam nesměli být, tím pádem by chcípli hlady. No. Jo, rozumějte mi. Jestli on to ten Darwin tak nemyslel. Budete, v ty 3 ráno tam ani na těch 90 není ten materiální znak. No konečně si dovolím. V ty 3 ráno. Za těch x let, co máš 4 miliony za rok, nebo za měsíc. Jste si tam nepostavili třeba podchod nebo nějakou lávku pro pěší? No, jste máš volnit do těch písanků. Ty policisté neberou ani korunu z obecního rozpočtu. Chápete? To, co vyberou, to sežerou. To sežerou. Kolik času tráví na tím, že sebe nevyděláme, ale za to, že zajišťujeme, minimum. No, máte pravdu, je to bezpečnost ostatní třetina času, ale prostě to tak je. Když teda ještě mluvím, já bych chtěl, aby to nezaniklo, tady byly dvě věci. Inflace značek a to bych se na vás chtěl obrátit, protože to snižování rychlosti v obcích, to je záležitost obecních a městských zastupitelstv, jak si to odhlasují, případně policie, jak jim to schválí. Takže pokud se vám někde nelíbí 40, pokud se vám někde nelíbí 30 těch obcí, jděte na ty zastupitelstva, protestujte tam proti tomu, jinak se nic nezmění. No. A druhá věc tady zazněla od pana Skalického, a to si myslím, že a to mě jako hněte už hodně dlouho, ta odpovědnost, a padlo tady, povinný ručení. Kauce, pojištění řidičák. Ne, povinný ručení by vůbec nemělo být. To nejde, protože způsobíte škodu a ten poškozený má právo na to,
Rozumíte, někoho zmrzačíte na dosmrti. No tak budete na dosmrti odvádět veškerý svůj plat a skončí váš. Ale ten váš plat je podpora v nezaměstnosti výši 6 tisíc. To nejde takhle. Ale tam je potřeba, aby tam byla. Říkám, jako musíme zase strefit do nějakého středu. To znamená, jestliže ano, udělal jste řidičák, tak tady na úřadě je složka kauci a dostaneš kupon řidičáku a můžeš jezdit, způsobíš škodu, tak kauce se zaplatí. První se zaplatí kauce tomu poškozenému, pak plní pojišťovna to navíc. To je jako... A kdy dostanu kauci zpátky, až No. To je kauce, to bylo za první republiky tohle, to byla kauce, normálně když jste jezdil ven, tak jste musel zaplatit kauci, nebo jste si kupoval takzvaný karnet, abyste doložil, že jste ochoten, že jste solventní, uhradit škody, který způsobí kauce. Pak vám to vrátili, když jste z jejich teritorium opustil. Tak. A když jste lokální, tak tady trvalé jste, takže vám jim vrátí kdy. No, to vám je to, budete mít kauci složenou, anebo budete mít spoluúčast na pojistce. Třeba vinkulovaný vklad, jo? Rozumíte, tam jde o to, aby prostě ten, kdo způsobí 5 nehod za měsíc, tak aby na to neměl jezdit. Aby neměl na to jezdit. A nebo teda, aby to zaplatil. Já jsem tady vlastně v rozporu s Martinem Pánkem, protože to je anarchista známý, že jo, který by chtěl jenom soukromý silnice, a když jsou obecní, tak žádný pravidla. Já bych tam chtěl přijdou analogii, když jsou obecní nebo státní ty silnice, tak stát nebo obec jeden z vlastních. Nechci teda pravidlo učit. Ano. Tady po té silnici smí jezdit jenom ten, kdo má řidičák, má povinný ručení, povinný, pokud tady chce jezdit. A v případě další pravidla, tam nevidím problém, pokud jsou ty pravidla rozumně postavený, což nejsou. Já bych tedy viděl toto řešení při vší úctě k vašemu programu jako velmi nesvobodné, protože v okamžiku, kdy na úřadě jakémkoliv složí jakoukoliv kauci, tak dříve či později dojde k tomu, že tuto kauci jim rozkrade. To znamená, tato kauce stejně nebude nijak vratná, protože se použije například na zamáznutí dluhu Řecku, že jo? Ne, ta kauce by nemusela být složená na úřadě, ta kauce by mohla mít formu třeba vinkulovaného vkladu. Já bych to viděl daleko jednodušším mechanismem, který běžně provozují pojišťovny. To znamená, byla by definovaná spoluúčast. Ano. V okamžiku, kdyby k nějaké situaci tohoto typu došlo, a ta myšlenka sama o sobě je rozumná, pouze forma kauce mě přijde poněkud perverzní. Spoluúčast máte problém, protože zase my tady v tom našem klubu, my chápeme, co je spoluúčast a my všichni zaplatíme, pak když něco způsobíme. No. Ale máte lidi, kteří jsou pod hranicí životního minima a kteří na to vůbec nemají. Nebudou dál jezdit. Ale tím pádem budou dlužit tu škodu, kterou způsobili. Zatímco, když tam bude ta kauce, když tam bude ta kauce, která bude zaplacená předem, tak se jim sebere kauce, ta se zaplatí tomu poškozenému a když doplní její kauci, tak nebudou jezdit. Rozumějte mi. Tam jde o ten krok té první nehody. No a tím a priori trestáte pokutou vlastní kauci. Ne pokutou. Trestáte člověka, který si pořizuje řidičský průkaz, protože on někde ty prostředky musí vytvořit, získat a složit je tomu úřadu. Nemusí složit úřadu, může doložit vinkulovaný vklad u banky, svojí, u svojí pojišťovny. Zdáte se, že životní práva, jako že s tím má. No, říkám, doložím majetek, který vinkuluju ve prospěch toho budoucího poškození. A jestli je 10 tisíc, aby to mělo smysl, když se to bude dělat. 20 tisíc třeba. Můžu doložit smlouvu s pojišťovnou, že to kouce zaplatí za mě? No to je právě to, co by tam nemělo, to je právě to, co by tam nemělo vejít, protože tím pádem ten řidič nenese. Ale to je problém ty pojišťovny. A to právě řeší ten systém toho, že má spoluúčast. Protože pokud si spoří pěkně, to znamená, že si s tím pojistí se, a v případě průseru vytlačí spoluúčast, tak je to v pořádku a může si jezdit dál. V okamžiku, kdy na to jednou nemá, přijde o to, a když si vezmu vašich 20 tisíc ve srovnání s následky dopravní nehody, která stojí za takové dodržení, tak je to jak plivnou do stromu. Ano, je to tak. Takže já bych to viděl tím způsobem, že optimální by byla prostě spoluúčast jednoznačně zákonem daná stanovená a prostě nemáš na to řidičák. Nepojistitelná spoluúčast. Nepojistitelná spoluúčast, ale jí musel vždycky zaplatit. Já nemůžu to občanovi diktovat, jak těm penězům přijde. To bych musel říct, že je taky nelikvovatelná. To bych musel taky říct, že prostě nesmí si půjčit doma, že by jeho problém, kde tu kaši veme. Tady pán se hlásí už dost dlouho v rohu. Jo, tak já mám jeden takový
příspěvek k tomu, že já to vidím jako nápad, jako stejný nápad, jako že já platím OSE, poplatek za CDčko, za to, že mám možnost si na to vypálit nějaký vares, takže je to pro mě je to poplatek za něco, co jsem neprovedl a co mám možnost províst, ale jako, no prostě to mi to přijde tak nějak jako nesvobodné. Poplatek za CDčko nebo za harddisk je samozřejmě vytřidušství a to je de facto legalizuje piráctví, protože já jsem zaplatil za CDčko, když můžu hrát, co chci, že takhle se na záda. Takže to je samozřejmě něco úplně jiného. Tady jde skutečně o to zajistit odškodnění toho, koho svým nezodpovědným jednáním nebo blbostí poškodí. A zároveň uvědomění si té odpovědnosti. Takže jak říká pan kolega, buď to může být spoluúčast, nebo to může být kauce. Tam je problém, že skutečně ta spoluúčast z řady viníků dopravních nehod bude velmi špatně vymáhána. Nemůžete si vzít auto, když na to nemá třeba. No, když ho rozbije, tak mi prostě takhle rád vidím, že jo. Tak jak prodá barák. Jo, on nemá. Pane kolego, jak žijete v naší společnosti, ale podívejte se jinam. On ho nemá, on nemá práci, barák. A těho otrok. Nemá nic, má to auto, který rozbije a má zmrzačí. Rozumíte? A tak si teď uvědomíte něco. Auto je jeho zaměstnavatel. Jo, auto je zaměstnavatel. Máme tady ve čtvrtě pana Fendricha, pana Jindričku, tamhle pána a potom vás. Dobrý. Já jsem chtěl říct, že tady ta spolučená říká, tady pán je velice skvělá věc, akorát bych nechal prostor pojišťovnám a těm lidem, svobodným lidem, kteří si můžou zvolit, já se na tu spoluúčast pojistím, ale to se nepojistím. Ale ta spoluúčast by tam měla být. Protože to se ale nevymýšlel bych na to další kauci, to je zase další nějaký. Jasně, ale hlavně pojištění řidičáku, ne auta. Rozumíte to? To pojištění to auta, to může být proti samovolnému rozjetí, to může být za stovku ročně, jo? Nějaký svěží. Já jsem pojištěvny, že jo? Ale hlavně, jestli se dám za volant jako řidič, tak mám pojištěný řidičák. Jestli mám pojištěný auto, je vedlejší věc, ale já jako subjektivně tam páchám tu škodu, tím, že na někoho najedu. To auto samo nedělá nic, to je jako zbraně, že jo? Nemůžu pojistit zbraň, to sama nevystřelí. Ten blbec, který blbě drží, vystřelí. Já řídím auto jednou za 5 let. A když se zákon potvrdí, spolupčas je jako povinná, že to je vlastně naše způsobí, tak se proti tomu bude se bránit tím, že bude mít pojištění. A to člověka si to vzniší, že se bude vzniší, že je prostě prostě do úhrady spolúčasti, co říká pan kolega, nebo doplnění té kauce, co jsem říkal, je to jedno. No, ale já se do té doby je prostě ne, když automaticky mu neplatil řidičák. Takže by si rozmyslel, co bude dělat. No, ale to jestli bude bourat, anebo jestli bude jezdit normálně. Ještě si nepochopil to grozovou problému, proč vy máte přiregulovat ten vztah mezi těma řidičema a majitelma těch řidičáků, s těma pojištěnama, proč jim naše svět spolupil tady vznikla otázka, jak budu řešit dodržování pravidel a vymáhání dodržování pravidel. Říkám, opustím cestu plošné automatizované uzerace, která neřeší nebezpečná jednání občanů, ale budu se zaměřovat na ta jednání, která jsou nebezpečná, to znamená zejména dopravní nehody spáchané, a tam to budu hledě postihovat. A samozřejmě materiální postih, to znamená ztráta toho, nebo nutno zaplatit tu spolupčas, kladek škoda, který způsobím, jsou výrazné diminující prvek na to, abych jezdil normálně. Starostní pojišťovny, to toho? Není to starostní, tady to nefunguje. Jak to? Nefunguje. To je starost toho člověka. Ne, nefunguje, tady to nefunguje. Ta pojišťovna přece nechce zbankrotovat, takže ona, se, ano, když se stane ten problém, tak se významně zvýší rizikovost toho člověka. No, no, počkej, to je jedna věc. Já jsem si myslel, že to je jedna věc. Vy vynucujete, jakoby, zavážíte nový stát, že nutíte ty pojišťovny, aby museli
uzavírat ten vztah jenom tímhle způsobem. Já vůbec nerozporuju to, že dobře, že to je na řidičák, ale jenom nerozumím tomu, proč ty lidi nutíte do nějakého speciálního vztahu, který určí stát, že musí... Ale teďka ten vztah je určený státem, to je to určitě špatně. Ale vy nevíte, že chyba dovoluje. Tak ti říkám, že akorát to je lepší. Já bych zároveň. Jste mimo pořadí. Aha, dobře. Nemůže se tam vytvořil trochu. Pánu Depínové. Zdravím vás všechny. Práce, diskutáky jsme se spálili, určitě jsme množně naložíme. Každopádně je tam vlastně hrozně trápí. Tady jde o osobní přijetí z odpovědnosti. Jestliže udělám nějakou škodu, někoho zraním, to přijetěnou zabiju, tak nemám nárok to zaplatit nebo nějakým způsobem. Prostě dostanu trest hodný té mé chybě. To znamená, že klidně ve 20 letech ztratím svůj nárok na život, tady nejde o svobodu. Jestli jsem někoho zabil, nebo zabil, to je takový, těžkou se to nějak dá spravit. Jestli někoho zmrzačím, tak budu sloužit do konce svého života. Budu mu kupovat potraviny, budu mu chodit na nákupy, je to moje chyba, já jsem ale přímo zodpovědnost, za to, že jsem někoho zranil. To je pouze jenom na mě. Řízení jako takové by měla být privilegium pro toho člověka, který dokáže přijmout tu vlastní odpovědnost. Tady jde o to, když někdo dokáže na to vydělat a udělá takovou škodu, která se dá zaplatit, bez problémů není problém, dokáže zaplatit jednou, dokáže zaplatit po druhý tisíckrát. Ale pokud je to něco většího, je potřeba toho člověka potrestat natolik, aby se mu vzali jeho osobní svobody. Tady neexistuje možnost přece člověk, který udělá něco obrovský špatného, aby byl nadále svobodný tím, že se z toho vyplatí. To prostě můžu se vás zeptat? Zeptejte se. Jde vám o trest nebo o narovnání mezi tím pachatelem a poškozeným? Narovnání mezi pachatelem a poškozeným. No to znamená, že kdyby pro toho poškozeného bylo lepší třeba finanční kompenzace, já nevím, je ten člověk přistane, samozřejmě. Hodně ho zraním, prostě zmrazačím ho do konce života, a pro něj bude lepší, když mu budu dávat 10 000 měsíčně a ještě mu pořídím nějaký motorový vozítko a přestavím byt a barák a tak. Proč bych se nemohl vykoupit? To není problém, ale musí se dohodnout mezi sebou. Pokud, no, jasně. Pokud ten, co je zraněný, zraněný a bude chtít po něm, aby ho celý den někam vozil, aby ho vozil na úřady, do kina a takhle, tak ten druhý to musí přijmout. Ten druhý to musí přijmout. Není možnost to odvolat. Popřípadě jít sloužit klidně do lomu. Jsme se teďka mimo náš právní řád, vy narážíte asi na... Náš právní řád, jestli se to dá takhle změnit. Na něco jako zločin a trest ve svobodné společnosti, článek na Mises.cz. Ne, co, tam je problém, tohle tady jsme u Chamorapyho oko za oko, zub za zub. Ono to v současné společnosti tak chodit nemůže. Tam jde o to, že samozřejmě musíte rozlišovat to ulížení spáchané úmyslně. To znamená, chci do někoho píknout, chci někoho zabít. A spáchaný z nedbalost. Ta nedbalost má různé formy. Teoreticky ta nedbalost může mít formu tou, že prostě nezvládnete odbyt, zaměstnete se. Na okamžik zavřete oči, na okamžik máte mikrospánek. To jsou věci, které se při řízení auta můžou stát kdykoliv, komukoliv z nás. To znamená, že kdyby ta odpovědnost byla v tom obrovském rozsahu, který navrhujete vy, tak by řízení auta bylo absolutně rizikovou činností. Já vím, ale tam jde o to, že víceméně i ten trestní řád samozřejmě trestá odnětí svobody to zabití nedbalosti nebo vážné zranění z nedbalosti. Je tam možná i podmíněný odklad nějaký a tak dále. Ale ten víceméně ta vina vaše, to, že jste prostě zaspal, že jste měl mikrospánek, ta vina samozřejmě, budete mít problémy se svědomím, budete platit samozřejmě, nebo ta pojišťovna z vás bude platit, vy přijdete o tu navrhovanou spoluúčast nebo kauci a tak dále. Ale abyste měl vymazaný život, to je moc. A proč ne? Vy jste se rozhodli, že budete řídit, vy jste si na sebe vzal riziko, že vlastně můžete něco takového provést. Pokud na vaše řidičské schopnosti nedosáhli toho, abyste vyvaroval se mikrospánku, to je vaše chyba, že jste usnul. To tím, že jste dlouho ponocoval, vynapil jste se energii. Pořádku, ale v tom případě, jestliže já někoho těžce zraním, tak mám jedinou možnost, vytáhnu pistole, prostřelit si hlavu. A co je na tom špatně? Ne. Dobrý, ale jako já se nedomnívám, že to je... Já jsem takový teďka... Blázním s tím, že bych jsem chtěl zpátky rytířství a takovéhle věci. Prostě, jestliže člověk něco udělá, tak za to nese totální zodpovědnost. Pokud to má stát jeho život a samotný sebrání si toho života, to a co? Je to na vás? Je rok 2012.
To je holober, co zastřelí. Ten člověk může třeba zbytek života společnosti jako nějak prospívat a on si jde a prostřelí si hlavu. Protože nemá jiný chodně se z té situace, kterou jste zajde, jakoby já způsobím školu společnosti tím, že se zabiju, ale jsem produktivní po zbytek života. Já neodčiním tu věc, nemůžu té společnosti nebo tomu té rodině tu věc vrátit tím, že jsem produktivní společnosti, tím, že jsem aktivní na trhu, nějak aktivně. Jako té rodině, že se o ní starám, já si prostřelím hlavu, to je přece úplně neracionální. To je takové úplně totální východisko, kdy už opravdu nejde jinak, jo? Tak je na vás, na vaše odpovědnosti, abyste pracovali to víc, abyste dokázali uživit zbytek té rodiny o ty příjmy, které jste připravil to člověku, který se já dám slovo tamhle pánovi. Ale si to bude poslední, že vás tohle nikdo nebere, jmenuje se to osobní vyrovnání. A to můžete použít už dnes. Takže jste byli rytířem a zavážete se k tomu, že budete celý život někoho vozit na vozejku, tak se to k tomu můžete a nemusíte se změnit. Ale pak tedy, kvůli nedbalosti, která může být, její zavinění může být trošičku sporný, upadnou de facto do otroctví, do životního otroctví, jo, to se mi zdá jako na rok 2012 a se tím kletku hodně, hodně zlý. Jaký máte nárok na svoji svobodu tím, že jste něco zničil? To právo je nabité tím, že jste se narodil, ale jestliže to něčím poškodíte, přece vám to nárok, ten nárok vám vzal někdo, kdo jste poškodil. Já vím, ale já vím, že to je absurdní, tak absurdná, nejde ten zákon ani v případě, že to ten člověk spáchá úmyslně. I potom, když to spáchá úmyslně, tak většinou po 20 letech a vedlo třetina vyprodučí, že po 16 letech ten vrah je propuštěný a víceméně je free. Jo? Já chápu, že to je špatně a že třeba i ten trestný diskutabilní by nějakých těch výjimečných případech, jak je tam měl být, minimálně ta hrozba by tam měla být. To rozmysl pácha těch 15, ty serují vrahy a tak dále. Ale rozumíte, nedbalosti vymazat z mapy jeho rodinu, já bych to jako, nemám z toho dobrý pocit. Mě to říká, myslím, že určitě jsou společnosti na světě, kde ten názor je legitimní, určitě byly společnosti v dějinách, kde ten váš názor je naprosto legitimní, ale domnívám se, že do střední roku 2012 legitimní není. Je to samozřejmě. Jasně, proto mám právě pocit, že se tady dělou takové věci, jaké se dělí. Že si člověk říká, že je bez problémů, z čehokoliv vyplatit. Když tady hrajou hlavní peníze, hlavní role peníze, z čehokoliv se vlastně člověk dokáže vyplatit. Ať už je to platkem, domluvou, něco, nebo zaplatí to. Ale jak byste dokázal, aby ten člověk, který byl takhle stresán a vyškolován, a od svého svého životního trastí, nebyl hlavní, ale to bude nějaké. A to se na tu chvíli přichází právě ten stát a zajistit, aby ten člověk... A hlídat, že ten člověk tam měží chodí. Čili to bude jeden z těch obecných v těch měšicích, které se chodí. Pracovní tábor jako za to tady. Pracovní tábor? Já bych to zrozuměl na to, že to za 300 letí. A to se bude nezvodit. Tak ta společnost třeba 16 let živí nějaký díře. Prostě je úplně, tak ta samotný je prostě krásný. Když to dá, tak prostě jak to funguje na těch rodových přístupech, tak ty jednotlivý rody, nebo ty společnosti, co tam vznikly, protože tam není stát, nebo nebyl, nebo vlastně do teďka není, tak prostě mezi sebou se kompenzují. Když někdo z toho plánu něco provede, tak ten klan, ten jeden, z kterého se to stalo, tak prostě čeká, že ta druhá strana bude nárokovat náhradu.
A nebo prostě se očekává, že se tam jako zavolkonsum zavolí, že prostě ho taky zabijou toho člověka. Ale ten člověk, který mu to hrozí, se z toho může vykoupit, nebo ten klan z toho může vykoupit. A to mně připadá jako podstatně zdravější způsob, jakoby vypořádávání spravedlnosti, ale to máte než je tady v Čechách, že se zpravidla vlastně tomu brání, protože ten člověk je chráněný před tím okolím, protože je vlastně jako ve vazbě. Ne, já jsem tam byl nesmí. Proti ostatním zločincům a navíc ten stát ještě živý, že jo? A taky ten člověk třeba zpěnout pro nějaký 10 milionů, kdy na to na 10 let sedí, to máte milion za rok, ty se s ním nikdo nedostane, že jo? Ale nemůžete přece říct, že ten člověk se z toho vykoupí. Čiže když se ten člověk se vykoupí, tak vlastně určujete kvalitu občana za zákona podle ekonomické zhodnotnosti. To prostě nejde. Ne, ale je otázka, co je optimální řešení té situaci, prostě je optimální řešení. Optimální řešení je přesně to, co říkal tamhle pan přednášející, a sice rozdělit tu, to postižení nebo ten trest vlastně mezi ten stát a mezi to občana, aby si ten občan uvědomil svou odpovědnost. To znamená, já když někoho sešrotuju tak, že zdrátovanou dohromady stojí 10 milionů, tak prostě zaplatím z toho 20%, 2 miliony, díra, problém a dá se to udělat. A nejsem prostě na dosmrti odsouzený k tomu, že budu někde někomu dělat otroka. A kdyby vás tu z toho zadarku. Takhle v současné věci, já řeknu, tady mám nějaký povinný ručení a tak pojistím to na mázni. No já mám tamhle kamoše, který řekne, že vlastně to bylo úplně jinak, takže já po půl roce, když přijdu z toho zemínku, tak já tady. To už vůbec není o to, že se někdy zabudl hlavnost. Já s tím souhlasím, ale to je rozhodnutím státu, ale měl by to být vykazit z toho svobodního stavu mezi tím pojištěním a mezi tou účastí. Jenom to bylo, na co se narážel. Dneska je špatně, že ta spoluúčast je zakázaná, to jsem proti tomu. Ale jako nařídit tu spoluúčast je podle mě taky špatně. Ty náklady na to zdrátování toho chlapa nese stát. Ty náklady na to zdrátování toho rozbitého chlapa nese stát ze zdravotního pojištění. To znamená, v tomto případě on si část toho takto vynaloženého prostředku, který získal výběrem ožebračení nás všech zdravotních pojištění. On si část toho zpátky. Ale problém musí být zmíněná, to je už často. Že se nezlobí. A já si chci být, co ještě lepší pojištění, jestli je lepší, to bude znát. Tam je právě špatně, že já jsem měl zdraží pasitát. A pak se to škrtá. Protože ten člověk celou dobu platil jenom na pojištění. Já když si vemu, kolik jsem už nakládal zdravotní pojištění, to, co jsem dostal do našeho zdravotnictví, to bych se Takže já už teda nebudu diskuzi nikoho vyvolávat. Můžete samozřejmě pokračovat v diskuzi. Minule, když tady byla diskuze na téma regulace internetu, dokdy jste tady byli, Martine? No, než nás vyhodili. Než vyhodili. Jo, takže není žádný problém. Děkuji vám, že jste přišli.